Milé děti, strýček Vojtáno vám poví pohádku o Budulínkovi. Chcete? Tak poslouchejte. Bylo nebylo, jedno malý mimino, co zlobilo a bylo trochu debilo a oči divně kulilo. Něco mu prej chybělo a něco mu zas přibylo a nebylo to kilo, těch málo mělo. Bylo líný a říkalo, že bude, tak to rozhod fotr, budeš budulínek prde, budulínej, přísahám, slibuju vám, nehnu prdelí, nic nedodělám. Jak řek, tak udělal, flákal, život šel dál. Nikam moc nechodil, jen se válel opodál, lhal, skrytou agresi nehrál, zvítězila jeho lenost, fotr už se bál, tak ho vzal, když spal, tam kam vítr val, pozadu vycouval, z posedu kam neposedu dal, malej se probral, kde to